Mamínka, vůbec nějaké kožní výrůstky vyšetřujeme na kožních ambulancích v podstatě denně. Výhodnější je to, když se pacient objedná do znamínkové poradny, které máme v odpoledních hodinách dvakrát týdně. Jednou za rok je vyšetření takzvaným melanoma day, melanomový den, kdy vyšetřujeme bez toho pacienta, abychom ho zapisovali do nemocničního informačního systému. To znamená, je to bez zápisu pro pojišťovnu. Některé znamínka už má miminko při narození, některé vznikají postupně během dospívání. V dospělém věku už by se nové znamínka neměly vznikat. Ano, pokud dospělému člověku, takže už po té 20, 25 let, vznikne nové znamínko, není si jistý, zda to bylo předtím, měl by se přijít vyšetřit. Vyšetřujeme takzvaným dermatoskopem, to znamená přístrojem, který nám zvětší to znamínko desetinásobně. A podle toho, jaké jsou tam změny, kožní lékař určí, zda je to na operaci nebo ne, nebo může být pacient v klidu. Pokud to je k operaci, tak operace se většinou provádí ambulantně v lokálním znecitlivění. Na malém zákrokovém sálku. Není to nějaký moc bolestivý zákrok, vždycky se dá to znamínko pak vyšetřit na patologii. Tu máme dermatoskopické obrázky, to znamená to, co lékař vidí v tom přístroji, v dermatoskopu. Na prvním obrázku a druhém obrázku máme normální znamínko, normální pigmentový névus s pravidelnou pigmentovou sítí, s pravidelnou barevnou škálou. Na třetím obrázku už máme počínající melanom, to znamená ve znamínku se začala měnit barva. Pokud se operuje v tomto stádium, je velmi, velmi dobrá prognóza. Je to nejlepší, když se zachytí melanom v tomto stádiu. A na těchto obrázcích vidíme pokročilý maligní melanom, to znamená se špatnou prognózou. Tu je počínající melanom a tu je takisto pokročilý melanom. Vidíme, jsou různé barvy v jednom znamínku, bílý okrsek, šedý okrsek, to všechno popisujeme v tom dermatoskopu. Pokud pacient žádá ze své vůle, že se mu nelíbí znamínko, ale v dermatoskopu v tom přístroji je normální, to znamená nemá známky nějakého zhoubného nádoru, tak taky provádíme operaci, ale tyhle úkony jsou většinou hrazené. Když už znamínko samovolně krvácí, tak závisí samozřejmě od jiných znaků, tak už většinou je to primárně, to znamená, už to byl melanom na začátku. Ale když si někdo normální znamínko poraní taškou nebo nějakým popruhem, neznamená to hned, že je to zhoubné. Proč je takový zájem? Protože přibývá zhoubních nádorů kůže, zejména melanomového nádoru, to znamená, které se podobá na to znamínko nebo vzniká ze znamínka. Je to jeden z nejzhoubnějších nádorů vůbec. Právě záchyt v prvních stádiích toho melanomu je nejdůležitější, proto by měl ten člověk přijít nebát se toho a přijít na vyšetření. Prevence je se nespálit, hlavně je to důležité v dětském věku, protože ta kůže si pamatuje každé spálení, do puchýřů hlavně, do zarudnutí. A ta obranná schopnost těch buněk vůči tomu poškození po tom UV záření je pak nízká. To znamená, že nesluní se hlavně mezi 11. a 15. hodinou denně, používat ochranné krémy. Podle toho, jak má člověk citlivou pokožku na slunce, u světlejších typů bych doporučoval vyšší faktor nad 30, u těch sněžších typů aspoň 20 faktor.